on to normálně slez pod direty si mě obráceně. A teď, co kouká, jakoranský výzkumný psík normálně zdolal tuto direty si mě přímo dolů. Na pláž Bergon 2. Dnes 8. 9. dubna po Velikonoci. Zkoumá sám. Vyškolen normálně v horských masivech několika vzdálených planet na Marsu, na Jupiteru nebyl, ale na mnohých planetách, kde jsou mnohé strmé vrcholy, pracuje, bojuje, sbírá data za všech okolností. Tady ho vidíte, hákoranský výzkumný psík. Dostání není jenom žádost celou planetárního výboru. Tak správně jsi to udělal. Vyzkoumal si to po diretisimě. Zasloužíš si odměnu za věšení. Toto hrozně miluje. Hákoranský výzkumný psík miluje být zavěšen, protože cítí slast při protažení pojivového tkaniva, v kterém je zabalen speciálním způsobem, hej, co? Každý se ti to líbí, co? Humanoidní cestou, jestli chceš, já teda tam po toho byrocím, můžu chodit jenom nahoru, že jo? Jsem několikrát zvýraznil, datový nosič hákoranského psíka podle nových updateů obsahuje krystal, v němž je uloženo vědomí, tedy vědění 50 planetárních soustav, 50 slunečních soustav, takže asi 300 planet jo, je tam. Takže přidáme to umění, dějiny, kinologie na těch různých systémech atd. Různé vůně, čichy, jazyky, slunce, obrazy, takže to je neobsáhlá knihovna, to se nedá ani dopsat. A proto má výhody, jo. Je tam? Já jsem zavedl takový způsob průchodu naší stezkou na pláž Bergon 2, kdy zásadně každý den šlápneme na ty bodláky, které nám stojí na naší stezce, jo. Nešlápeme na ty, které jsou mimo, že jo. Mívíš jen ty, které nám stojí v cestě a doufám, že během času to pochopí a přestanou růst. Tady na té stezce, ať si vyrostou jinde, že jo. Dobrý, a už se nám otevírá náš výzkumný objekt, tedy pláž Bergon 2. Zaneseme do deníku navigátorského planetárního tvar příbojové formace, jak to již pozorujeme zde od slunovratu, tak se neustále mění ten tvar příbojového uskupení těch kamínků, které jsou takto přesunovány a hoblovány podle dosavadních výzkumů asi tak 30 milionů oběhů kolem slunce této planety. A pak je z nich ten jemný druh, jako jsou zcela vyhoblované na zrnka písku.
A tento povrch tady vidíme například. Je to tak? Co ty na to? Porovnej to s ostatníma planetama. Je to tam podobný? Co? Okamžitě vyvolej veškerý formace V na 50 aspoň planetách, kde je dominance vodní plochy nad pevninou a porovnáme to. Jo? A prosím, vyber taky ty, který má jenom jeden měsíc, abychom ty vlivy měsíce mohli posoudit. Jo, to tak. Výzkum biosfér cizích planet, vzdálených planet, je důležitá práce. Tak si třeba uvědomme, že tady ty kameny, tady ty velký obrázky, jo. Tady dejme tomu před poslední větrnou bouří nebyly. Jo. Celý tyhle ty, dejme tomu tuny, tisíce, statisíce těchto relativně těžkých kamínků, sem vyvrhly ty vlny, jo. Za bouře. Tady předtím byl třeba jemný píseček, jo. Teď se to změnilo. Jemný píseček je momentálně jenom ve střední oblasti mezi tou šílovou oblastí a tím vyvýšeným břehem, že jo. Tady je jemný píseček. Takže to je zajímavé, jak to moře má. Co jsi dělal? Ty jo. Říkal jsi něco? Nic zvláštního to není. Jezdi si něco snět, co jsi neměl, to je tvoje věc. Já počkám. Můžu samozřejmě ti vyměnit vnitřní zařízení, že jo, biologický transplantaci, na to jsem chápe. Možná si doufám, že to je dostanou. Nádhera. Je to dobrý, jo? Kde založíme dneska tábor? Je docela teplo, že? Takže abys měl dostatek stínu, vlnovití není dosáhlé, takže půjdeme tamhle. Tam si to správně naznačil. Jdeme na výzkum. Co? Je to dobrý, tady nebude to bezpečný. Zkoumat. Srovnej to s jeskyněma. Který máš v databázi.
Mm-hmm.